Tolik dělám to nový videa, dneska si zahrajeme Roblox a konkrétně parkour, takže můžeme jít na to. Takže dneska si zahraje parkour, tady rychlostní oby, takže prostě no, tak můžeme jít na to, já si tady dám ten. Já si sem zapnu shift lock. Se zapíná, jo, tak. A můžeme jít na to, takže já bych se dal třeba tady hardcore, to je pro mě, že viď. Hardcore je pro mě, takže jako to a jaký oblíčko dáme, já bych dal na tady jednič time oby. Takže jdeme na to a začneme easy. Tak. Rekord tady je 6 sekund, takže 11 sekund. Takže to co nebudu. Bum, bum, bum. Já to nepřeskočím. No tak tady na to najdem. Jdeme na medium. 5 sekund. Bum, bum. Blesk, blesk. Ano, hotovo. Takže první oblíčko hotový, ale jako nebyl to rekord, ale dělo by to rekord, protože pro mě patří rekord, takže teď jdeme, já bych dal portály a dal bych time oby a dáme si, tady to tady to všechno, takže je to tady to všechno, takže můžeme jít na easy. Bum, bum, blesk. Ježiši, já si tady šel na to. Bum, bum. Mě nefunguje myš? Haló? Co je rozhodná myš? Dobrý. Hej. Bum. Já se líbím v tom pomalé. Bum. Takhle to je. Jak můžu dát. Takže to a jednu věc udělat. Tak lidi, máme 8:27, to se vůbec neblíží k takovým rekordům, nevím jak to mohu dát, ale můžeme jít na další. Nefunguje nějak mi. To rozejbu. Dobrý. Tak, jdeme na Simple, tady je ten stejný týpek, takže a 5:55, takže jdeme na to. Sakra. Tak to už jsem úplně pokazil. Bum, bum, bum. Mluvil jsem, že u tohohle videa nebudu moc mluvit, ale soustředím se, takže ty fogu. Jak to jde přeskočit? Nefunguje myš. Nefunguje myška. Já jsem tak kopito. Já teda nikdy v Robloxu nebyl na ovíčka, ale nikdy mi to nešlo. Nefunguje myš, to slova fakt. Já to budu hrát takhle.
No tak to tam lepší. Tak není. Na tohle ubykašlem. Tohle fakt ne, tohle jako už Ty fogo. Tak jdeme. Tak. Já co vám počkejte, já co vám počkejte. Až si to trošku natrénuju a už mi to půjde líp. Takže počkejte chvilku. Vlastně proč bude vteřina, takže... Dobrý, tak ty jsi to trošku natrénoval a už by to snad mohlo jít, takže... Tak, 10, krásné číslo. Vůbec nechápu, jak zase mohu dát za 4,92 prostě. Ty jsou nějaký úplně hexy nebo co jim je. Ale jdeme na další, takže. Dáme ještě rychlejší částky. Jako običko není úplně... Tak nic, tak lidi, tak nic, ale jdeme na A. Takže... Držte palce a jdeme na to. První pokus, ale... Opět já jsem úplně... jsem... Všechny to jste neviděli. Já bych to teda mohl jako úplně v pohodě střihnout, ale já to tady nechám. Takže... Nechci... Prosím tě... Pokud jste neviděli minulý video v Minecraftu... Minecraft, já nevím prostě co tam jde dělat, takže já... Teď se vám to nevadit. Minecraft budu natáčet třeba jednou týdně. A Roblox bude třeba vycházet každý 2 dny, takže tím počítejte. Takže a teď se můžu časem mluvit na Roblox a jdeme na Impossible. Impossible je pro mě hračka. A to jsem trénovaný specialista. Takže je to na mě stráva. Vidíte? Co se nevidli? Bum, bum. Ježiš, funguje myš. Počkejte. Vypojíme a zapojíme. Pořád. Tak. Bude světový rekord, vám říkám. Običko jsme splnili a si tady new. Proč bychom nemohli si zajít na new a když máme médium, teda easy. Takže 2 sekundy. Se to přiblížím. Já vyšel z toho Milan. Mně nefunguje myška. Co se děje? Týpek už to měl. Deset sekund. Týpek měl za 2:30. To je super více. No, takže 1:50. To jsi tady lítal, ne? To jsi takhle zletěl, ne? Jsi měl kreativ.
Co teda? To jsi zdal, ne? To jsi zdal třeba 5 ale to by šlo. To by šlo. Ne jako rekord, ale jsem takhle skočil. Teď se snažím. Já si dám šidlo. Aha. A ono to funguje. Že to je v pohodě. Takže já vylezu a jdeme pryč. A dáme si tu začáteční oběd, že můžeme jít na to. Mně nefunguje míš. Už jsem se trošku teda tlačil, teda asi trošku jsem tady vymyslel cheaty. 8, 7, je 6. To by se mohl dát. Lidi, pokud chcete video, kde vykonám tady ten rekord, tak nezapomeňte dát like. Já fakt překonám, to nejde překonat. Počkej. Tady to tady dávat, ale za to, že tohle nejde překonat. Počkej. To ale musí mít lepší myš, když tady to nefunguje. Prosím, dej rekord. A jestli to nebude, tak já si to natrénuju a můžeme dát video, jak tady překonám rekord. Ale počkejte chvilku, já se vám za chvilku ozvu a trošku si to natrénuju. Tak lidi, trošku jsem se natrénoval. No a když mi nefunguje myš, tak bum. Jako, hej, nefunguje ani mezerník. Doslova. Trošku jsem se to natrénoval. Ale ten rekord by šel dát. Tady mimo kameru jsem dal přes 40. Takže rekord by mohl jít, takže pokud chcete, jděte like a odběr. Speciál třeba za 4 speciál za 350 odběr na tom bude tohle video. Teď překonám tenhle rekord. Ten už 40 není špatný, ale se dá a budu muset hodně trénovat. Ale myslím si, že se to dá. Pokud chcete pokračovat, dejte like a odběr, ale samozřejmě, jestli chcete nějaký jiný, takže můžete napsat určitě do komentářů, co jste chtěli. Ale nejdřív dejte like a odběr, jako... Teď máte, měli jste na to celých 14 minut, teď na to koukám, takže jdete tam like a odběr, to se nečekají, ať vám neuteče žádný video. A za chvilku bude konec videa, ale když si fakt chcete tady to, tak můžete. Já dám ten rekord, protože musíte dát rekord. 350 odběrat, to bude světový rekord. Takže musím si opravit myš. Takže pro tohle video to bude vše a nezapomeňte dát like a odběr a